Edith Piaf na úvod dnešního večera nezněla vůbec prvoplánově, protože tuhle písničku si vybrala sama Marta Vančurová. Proč, Marti? Vždycky jsem chtěla hrát, jako ona zpívá. Ne, to byl takový obrovský zážitek, kdy jsem netušila ještě, kdo je Edith Piaf. Ještě jsme neměli ani televizi doma a měli jsme doma rozhlas po drátě a ten jsem pořád poslouchala. A jednou, nevím už proč, najednou zazněla tahle písnička z toho rádia a já jsem stála u toho rádia přikovaná a takhle mi proudem tekly slzy, nevěděla jsem proč, co se děje. Byl to úžasný zážitek, pak jsem se dozvěděla, že to zpívá Edith Piaf. A od té doby se stala mojí láskou. Byla jste v Olympii někdy? Nevím, jestli jste viděla jí. A to viděla jsem jí zvenku, ale vevnitř jsem nebyla. A jak jste to měla, když takhle emocionální člověk? Vy jste nějak chtěla odmala třeba hrát divadlo, když člověk slyší písničku, tečou mu slzy? Ne, ale tak muziku jsem dělala v tom dětském sboru pěveckým. A těchto zážitků jsem měla víc tehdy s tím sborem, protože jsme zpívali takový jako úžasné věci, kromě dětských věcí, tak jsme zpívali hámol, mši a tak. To byly krásné zážitky. A tak jako měla jsem několik takových momentů, kdy mě mrazilo v zádech a cítila jsem nějakou strašnou potřebu se nějak podobně vyjádřit nebo prostě zažívat tyhle okamžiky, tu krásu potkávat. No. Takže to byla asi taková jako potřeba obecná. Netušila jsem, že to skončí u divadla, ale... No, tak asi tak. A vy jste zpívala ve sboru paní Kulínské, nebo to byl i dětský rozhlasový Dismanův? To byl úplně jiný sbor Disman. Tohle byl dětský pěvecký sbor Československého rozhlasu. Profesor Bohumil Kulínský ho vedl. A zpívala jsem tam od 10 let do 18, ještě potom v dívčin teda. A každý týden jsme natáčeli a jezdili jsme na zájezdy a po Evropě a na koncerty a tak. Bylo to krásný. Kde jste všude byli? Kde jste vystupovali? No tehdy to byl zázrak, protože se cestovat nemohlo, takže já díky sboru jsem vlastně se tak otrkala v cizině, že už pak po revoluci mě to ani nepřišlo, jakože bych měla schánět někde nějaký hrníčky nebo něco. Protože jsem to měla všecko z dětství za sebou. My jsme byli, hlavně teda po Evropě jsme jezdili. Jezdili jsme turné po Itálii, po Francii, jezdilo se do Bulharska, do Rumunska, do Polska, do Německa východního. No, takže takhle jako tu Evropu jsme měli tak sjezděnou. Mně přišlo, že umíte francouzsky, když jste si tak zpívala tu písničku s Edith Piaf. Ne, to já mám jenom dobrý sluch, tak to tak pár slovíček. Umíte zahrát, že umíte francouzsky? No, jsou takový lidi, že to umí zahrát, já ne. Jak si vás tam vybral, nebo jak si vás všiml, Božínku, pan režisér Henke, pro tu vaši možná osudovou rozhlasovou inscenaci na začátku? No, to právě potřeboval do jedné pohádky, kterou točil. Tak poprosil pana profesora, jestli by mu nepůjčil tři holky, jestli by mu nenaspívali holky nějakou písničku a byl to trojhlas, takže tři jsme šli zpívat tu písničku. Natočili jsme to pro pana režiséra, no a on mě potom po čase zavolal, že by měl pro mě roli v té Ingmarové Malbě na dřevě, teda Bergmanově. Pardon. Tak to vlastně jsem se tak jako ocitla blíž tomu divadlu. A s kým jste tam tehdy hrála? Já si neumím představit, že člověk přijde vlastně asi ne poprvé před mikrofon, ale poprvé vlastně do skupiny herců, je tam nejmladší. Koho jste měla vedle sebe a co to s vámi udělalo? Já už nevím, ale pro mě to bylo strašný, protože já jsem zkoušela teda poctivě s tím panem režisérem jako sama nejdřív. A to byla velká role. Měla to být velká role, ale já, protože jsem končila gymnázium a vůbec mě nenapadlo, že bych měla dělat divadlo nebo něco takového, vůbec ani ve snu. A tohle bylo takové, jako že mě zavolal, tak já poslušně přišla a zkoušela jsem, ale čím víc jsem zkoušela, tak tím víc jsem měla trému a uvědomovala jsem si, že nic neumím. A teď ty ostatní, to byla pan Brousek,
Iva Janžurová, pan no to je jedno. Prostě spousta slavných jmen a já jsem si říkala, no to nejde přece. Tak jsem trošku se zazdívala, tak jako jsem neměla čas a chodit na zkoušky a tak. Tak potom pan režisér říkal, to nemůžete dělat tuhle roli, ale budete dělat jinou maličkou. No a to jsem potom už neměla svědomí jako se zazdít, takže jsem to natočila. Hrozně jsem se styděla a už si vůbec nepamatuju, jak to probíhalo to natáčení, ale prostě jsem to natočila. No. A to povězte mi, co to vlastně v člověku je, když se stydí a pak přece má tu touhu, ať už před mikrofon, na jeviště, před kameru. Vy jste ten typ člověka, že to má jakože do sebe a potom... Ne, tohle to je věc tréninku potom, ale to, že vůbec jako jsem se odvážila, já nevím, to je něco, že nevíte, že v sobě něco máte. Až když vám třeba ten druhej řekne, ty můžeš, nebo jo, že vám dá důvěru, nebo že vám to vůbec nechá zkusit. Takže to bylo spíš takový, jako že jsem sama v sobě objevovala, jestli teda na něco takového mám nebo ne. A tak jako nezávazně jsem se vlastně probojovala na tu damu. No počkejte, to rozhodnutí, že to půjdete zkusit, tam muselo být. Vás nikdo nepřipravoval, vy jste si to sama toho Puka a Romea, Julie. No tak musela tam být něco, co mě hnalo, ale nevím, co to bylo. Zvědavost nebo co já. Většinou lidi říkají, prostě, že v tom lednu to chtěli, jako tak, když se to nepovede, tak ještě můžu potom v červnu to no zkusit. Já bych už nikdy to nedělala znovu, bejvala, kdyby. Ne, už nikdy ne. A nikdo vás k tomu jsem měla svoji hrdost, ale... Jako nejste ten vypítan dvakrát, třikrát, když teda letos, tak já se tam dostanu. Ne, ne. A měl vás někdo k tomu, jakože třeba pan režisér řekl, měla byste to zkusit? Nebo... Ne, mě to řekl jeho asistent, který mi teda, když jsem byla na té brigádě v tom hydrometeorologickém ústavu, no, mezi tím... To jste nevyprávila. Kde jste byla na brigádě? No, já jsem jste původně... Byla rosnička. Já jsem původně chtěla dělat něco jako biologii nebo tak a protože jsem to nějak všecko spackala a ty přijímačky jsem prošvihla, tak mě jeden známý zařídil brigádu v hydrometeorologickém ústavu, kde jsem rok vlastně pracovala ve výzkumu, tam jsem něco dělala. Povídejte. Kumuly a tak. Ne, já jsem opravdu dělala jenom takovou jako pomocnou práci, že jsem ze starých map vypisovala různý data tlaků, teplot, ale spousty let zpátky. Takže jste byla jediná, kdo v republice rozuměl tomu hlášení? Ne, ne. Teplota, tlak, nosní bod? No, tenkrát jsem tomu rozuměla, už to zas nevím, ale já jsem to vypisovala pro ty doktory, pro ty pány doktory, kteří dělali předpovědi. A oni mám pocit, že to potřebovali k tomu, aby zjistili, jestli se odehrává v atmosféře nějaký cykl, jestli jsou, jako který se opakujou třeba, jo, že... No, a to bylo období, kdy vyletěla první meteorologická družice u nás, takže to bylo v plenkách všecko. Uh-huh. Ale mám pocit, že se to moc nezměnilo. Já si vzpomínám, že pan doktor Bošek, představitel Nedivadla s Ivanem Vyskočilem v jedné rozhlasové besedě, krásně vzpomínal na to, jak miluje předpověď počasí. Myslel na pana doktora Seiferta, on říkal, tam je prostě, to je mapa, která vypadá jako rozlitý mlíko, tomu rozumí jediný člověk v republice a když ukáže na místo, kde je Praha, tak se rozbrečí. Jo? A tak popisoval pana doktora Seiferta, který tehdy byl hvězdou meteorologické předpovědi, ale tam jste to tak nikdy nedotáhla. S tím já jsem hrála volejbal. A Magdalenou Lípovou jste jezdili na lyže, ne? Ona... Ne, ta byla nahoře a vždycky hlásila, pojďte už zpátky, protože tam pod tím zámečkem, to bylo v Komořanském zámečku, ne? Tak pod tím zámečkem patřil tomu ústavu takový plácek, takový hřiště. A když byla pauza někdy obědová, tak místo oběda jsme utíkali dolů si zahrát volejbal. Takže všechna ta jména Vondráček, Lípová, Urbanová, Seifert, to jsou vaši kolegové. A tak většinou ta paní Lípová byla nahoře ve věži a hlásila, pojďte už zpátky, za hodinu tady bude ze Zbraslavy bouřka. No. Takže to byl takový intermezzo hezký. Poznala jsem tam spoustu zajímavých a prýma lidí a vzdělaných. A tak, ale jednoho dne jsem takhle seděla v té kanceláři a právě mi zavolal asistent pana Henkeho, s kterým jsem kdysi tu malbu natočila. A jen tak mezi řečí říká, stejně nevím, proč ty ještě nejseš na damu. A já říkám, co to je. A
On říkal, no teď v lednu jsou zkoušky, tak si tam zajdi, zjistí si co a jak a uvidíš. Mm-hmm. No, tak jsem tam šla, oni mi dali nějaký seznam. No tak to bylo asi za 3 neděle, tak jsem to zkusila a potom bylo druhý kolo a tak, no. Vás ještě učil vlastně v prvním roce, protože vy jste ročník Tomáše Tepfra, pokud mm-hmm. dobře vzpomínám. Ten je spolužák. Jistě prozradíte na pana ředitele nějaké zajímavosti ze studií, možná. Tak vás ještě učil v prvním roce pan Rudolf Hrušinský, než mu to zakázali, ne? No, my jsme měli ročníkovýho profesora jako hlavní na hereckou. Byl pan Vejraška a pak jsme měli teda pana Hrušinského rok na hereckou. Pak tam byl ještě pan Vicena a pan Spáčil. A to bylo všecko na hereckou. No a po tom roce teda to už, že my jsme nastupovali v 68. roce. Mm-hmm. A tak to bylo takový zajímavý období a ještě jsme tak jako chytili závan těch zajímavých lidí a potom vlastně všichni tak pomalu nesměli. Mm. Takže pana Hrušinského nám vzali, už druhý rok jsme ho neměli. Jak učil? On, Tomáš mi jednou vyprávil, že v podstatě moc jako neučil, že hodně kouřil a že jako neuměl, že vlastně říkal, že se to nedá moc naučit a že vás spíš jako bral do divadla, abyste se podívali. No, on moc neučil, on se jen díval a, a mlčel, ale dalo se z něj odečítat. No. A měl takový zajímavý poznámky, občas jenom něco utrousil, třeba jsme měli takovýhle praktíky, to byly jednu zkušebnu a to byla jako naše herecká zkušebna, na té se odehrávaly všechny ty naše herecké atrakce a to byla 26. No a my vždycky před tou hereckou, tak jako jsme se to všechno zkoušeli, no, než přijde profesor a tak. A jednou jsme tam, teda my ne, kluci, no, tak jako běhali, hvízdali, pískali a tak, jako blbli. A najednou se tam objevil pan Hrušinský a jenom tak prošel kolem toho. A tak jenom utrousil mezi ty kluky. Měli byste si toho jeviště víc vážit. No a to byly takové ty věty, které člověk nezapomene, protože mu je řekne někdo, kdo něco znamená. A ví, proč je říká. A ví, proč je říká, tak dodnes si to pamatuju. No. A měl takový jako zajímavý poznámky, který, když jste chtěl, tak vám něco dali. No. Hmm. Viktor Preiss tady na tom místě vzpomínal zase na paní profesorku Fabiánovou a na to, jak v podstatě je učila jednak jevištnímu polibku, ale vůbec tomu odevzdání se nebo překonání studu, protože měl políbit kolegyni, teď nevěděl, jak na to, no, odtrhla, prostě všechno mu tam odehrála. Nevím, jestli teda místo Julie neudělala ho z Julie z Viktora, prostě ona se stala Romeem pro tu chvíli. Ale jak jste to měla vy s tím vlastně jakoby se začít předvádět nebo v tom kolektivu těch lidí? Tam to šlo? Co, já jsem byla hodně stará, když jsem šla na tu školu. Jako, vy jste byla někdy stará, Marto? Já byla nejstarší z holek a druhá nejstarší z ročníku, protože jsem proživila ten jeden rok školní, takže já jsem vlastně šla na školu ve 20, končila jsem ve 24. Nicméně jako typově jsem vypadala mladě, no, tak, ale já jsem to měla trošku jako asi srovnanější než třeba děti, které jdou na hereckou konzervatoř. Myslím si, že jsem šla po jiných věcech, než já jsem se nikdy nechtěla předvádět, ani mě nezajímaly šaty jako převlíkat se a tak vůbec. Mně spíš šlo o nějaký sdělování něčeho a takže když jsem měla něco, co jsem mohla sdělit, tak jsem se nasměrovala na to a pak jsem třeba trému neměla, ale jinak jsem měla strašnou a to trvalo dlouho. A jak jste se toho zbavovala? To tak postupně jako. Někdo cvičí nebo? Ne. To tak jako postupně. Je to, myslím si, že je to hodně věc nejistoty. A čím je člověk jako si jistější, tak zjistí, že vlastně není čeho se bát, protože to je jen divadlo. A diváci vědí, že je to divadlo. Já vím, že je to divadlo. To je mikrofon. Ano, to je mikrofon. Takže vlastně si můžeme všechno odpustit. Není zase to život. Vaše kolegyně Dana Kolářová říká, že do určitého věku vlastně člověk jakoby sbírá zkušenosti a pořád řeší jako kde hlava, noha na jevišti. A pak od určitého momentu
zapomene na to, ví, že tam je nějaká přirozenost a hlavně díky těm zkušenostem už má kde brát, ale že to období, než to nastane, je hodně o tom, jako co, jak, kde, proč. Je to tak? Ano. To je ten začátek toho. To je ten začátek, no. No a když jsme ještě u té damu, mluvil jsem o panu řediteli. No, usmíváte se. No. Jsou nějaké vzpomínky na... Protože jste mi vyprávila, že to bylo hrozně hezký období, který jste tam s Tomášem prožili a měli jste společný názor na divadlo. My jsme byli bezvadný ročník, no. My jsme byli takový dost silný ročník herecky. Tomáš byl to tak jako... Je daný asi, no. Tomáš, teď hraje dole, neslyší to. Tomáš byl ředitel už tehdy. Tak to bych třeba slyšel rád. ne, tak jako se to projeví už, myslím si, že je to prostě daný, no. Když jsme právě po těch hereckých, my jsme tak strašně toužili jako z toho pana Hrušínského něco dostat, nebo jako, aby jsme se s ním bavili, nebo jako... No a měli jsme vedle damu, byla na rohu v Karlovce taková hospoda, Štiky se to jmenovalo. A tam jsme chodili my a zedníci. A my jsme tam na obědy a na večer jsme tam chodili a drtili jsme tam nad tou Coca-Colou s rumem, ten život a tak. Pamatuju si, že jsme jednou pozvali teda kluci, Tomáš nebo kdo, pozvali pana Hrušínského po té herecké, aby šel s námi do hospody a tak on jakože jo, a šli jsme do té hospody a tam jsme si celý ten ročník jako posedali kolem něj a teď jsme na něj tak dychtivě koukali, kdy začne něco vyprávět nebo tak, a on seděl a mlčel. No a tak to přezal Tomáš. My jsme se domluvali, že vlastně nějakým způsobem budeme frázovat ten večer. Myslíte si, že byste k tomu období, o kterém jste mluvila, našla třeba tady v těch knížkách, co jste si vzala sebou, něco, co by se hodilo přečíst, anebo až později? Tak k tomuhle období nevím, no. Jestli se něco hodí, to spíš až potom. Až po Viole? No. Až po Alence v Říši divu? No, asi jo. Tu jste hrála ještě na damu, nebo už jste byla po škole? To jsem byla na damu, no. To byla moje první divadelní role, i když ta Viola, to je opravdu malinký divadlo. Ale chodila jste tam dřív? Do Violy? Ne? Ne. To bylo moje úplně první a to jsem byla snad v prvním ročníku. Takže jako divák jste ji neznala předtím? Ne. A tam bylo takový studio Viola se jmenovalo a tam bylo nevím kolik herců. A vedle toho paní Anna Smetanová, režisérka, kterou jsem taky neznala. No a oni připravovali Alenku v Říši divů a nějak prostě mě bylo řečeno, nevím jestli to tak bylo, a mě bylo řečeno, že to měla dělat Klára Jerneková a že na poslední chvíli nějak onemocněla. A prostě, já nevím, na pár zkoušek prostě jsem to zaskočila za ní. Chodila jsem k paní režisérce domů a tam jsem to s ní, tu roli, nacvičila. No a pak jsme to hráli. A to jsem měla hrozně ráda, protože to je strašně zvláštní věc. Jak to bylo? Bylo to takový hravý. Jak bylo udělaný, protože to je hrozně těžký asi převést ten text. No. Nevím, tak... Ale Jirka Suchý potom, když jsem s ním už točila, tak napsal do toho programu Alenky v Říši divů, že když mě poprvé uviděl, takže měl pocit, že mám něco společného s touhletou holčičkou, s tou Alenkou v Říši divů. A že je rád, že to napadlo i někoho jiného a že se na to přijde podívat. Takže asi to bylo tak nějak jako mě souzený, ta Alenka. A on vás tam tehdy viděl, vybral si vás do toho filmu? Ne. On mě viděl, přišel do školy na damu hledat někoho na tu hlavní roli, na kamerovky. A on chtěl úplně neznámou tvář, jako herečku, která ještě není známá? To já nevím, co chtěl. On chtěl představitelku pro tu svoji roli, tu svoji představu. Takže vy jste na tu roli dělala nějak konkurs? My jsme dělalo asi 10-20 možná. Aha. Proč já jsem myslel, že si Jiří Suchý prostě někde viděl třeba ve Viole vaší Alenku a vybral si vás? To až potom byla. Ale to nebyl váš první film. Já jsem si vždycky říkal, první byl tak, že Ahoj, to dělal Vítek Olmer. Ale to byla taková menší role v tom a to byl úplně první. A tohle byla taková jako... film prostě. On je trošinku možná zapomenutý, je to škoda. Vždycky, když se myslíte řekne nevěsta? Jiří Suchý, tak se řeknou klarinety, že jo, nebo tak, ale ta nevěsta je
ohromně zajímavý. No tohle byly jeho první režijní. No. Debit. No, protože my jsme to natočili, to byl rok 70 a horko těžko ještě byla premiéra, tu jsem propotila a pak to v podstatě stáhli, zakázali, protože Jirku zakázali. Zůstal mu jenom Semafor. To už nevím, jak to probíhalo postupně, ale vím, že tak pomalu jako ho... Jaký to bylo setkání dvou lidí, který vlastně poprvé režisér, že jo, a první hlavní role, jak jste si hledali k sobě cestu, nebo pomohlo vám to paradoxně, že jste oba v tom byli jako nováčci? Já jsem to takhle nebrala, protože pro mě to byl... v 60. letech jsem stála ty strašlivý fronty do Semaforu na Suchýho a Šlitra a to byl prostě takový jako idol té naší generace a pak teda, když mě oslovil, tak jsem to brala jako samozřejmost, nicméně... Koho jinýho, že? No... Mládí je takový spupný. No a tak to bylo tak jako bezprostřední s ním, že mě měl ten scénář hotový, protože on někde vyprávěl, že snad ještě dopisoval ty věci. Nebo... To já už nevím, ale já ho četla hotový teda. Jo. Možná ho pak přepisoval, to nevím, ale já jsem četla scénář. No a ta nevěsta, to jste natáčela v době, teda, kdy jste už hotová na Damu byla? Ne. To ještě pořád na Damu? První nebo druhý ročník. Aha, to já myslel, že už jste byla ve třetíku, ve čtvrtíku. To by to vlastně bylo posunuté. To už jsem byla v realistickém. To už jste byla v realistickém, protože to si vás taky vybrali na škole, že jo? To je neuvěřitelné. Nechtěla jste jít na oblast? Nezrazovali vás od toho, že... Ne, tak já jsem už ve třetím... v Praze si nezahraje. Už ve třetím ročníku jsem měla za sebou tři role v realistickém. Po té třetí roli mě pan ředitel Palouš nabídl angažmá, takže já jsem neměla o čem přemýšlet. No. Jak se na to dívali na škole? Oni byli rádi, že já jsem zajištěná, protože nás bylo hodně v ročníku a nemuseli se mnou počítat na absolventskou roli. Já jsem absolvovala v realistickém, takže jsem ubyla jako z toho počtu. Protože jeden čas se zakazovalo na škole hrát? Že? Jo, tak to museli být takový jako povolení, hlavně na ten film a to někdy nechtěli povolovat a tak dělali s tím takový obstrukce, ale tak nakonec to všecko bylo v pohodě. A pan režisér Palouš, to bylo vlastně, jak jste říkala, realistický divadlo. To je vaše éra do roku až asi 88 nebo 6? Ještě díl? 89, 90 možná. Jste vůbec člověk, který nerad moc mění angažmá, mění prostor, když si někde zvyknete a je vám tam dobře? Tak člověk hledá nějaké zakotvení a já jsem tam byla vlastně, jak říkám, od toho třetího ročníku a byl to pro mě takový domov, protože jsem tam dlouho byla nejmladší a tak a byli tam prýma lidi a tak měla jsem to tam ráda a tak jsem se tam otřískala ve všech možných žánrech a byli tam tři, čtyři různí režiséři, každý úplně jiný a všichni bezvadný a tak jako... Člověk hledá nějaký zázemí a pokud není třeba, tak já jsem to vlastně nechtěla měnit, ale pak už to nějak šlo všecko do kytek, to divadlo nějak ho rozvrtali tak jsem jednoho dne z čista jasna dala výpověď, ale to už byli vlastně všichni pryč. Jirka Adamíra byl pryč, Pepa Vinklář, Honza Hartl, František Laurin, pana Pistoria donutili, aby odešel. Jako už tam nebyl důvod zůstávat, takže jsem šla tak jako do neznáma. S kým jste seděla v šatně jako mladá? Byla jste třeba měla, s paní Dítětovou? No, nebo? Já jsem seděla vedle Janičky Dítětový a z druhé strany Eva Klepáčová a Jorga Kotrbová. No. Takže se vás vzali jako na výchovu, jo? To se asi nedá. Já nevím, já jsem zažil paní Dítětovou jenom jednou a... Ne, ona nevychovávala. Ne. To byl taky ten princip pana Hrušinského, ne? Že prostě jenom tak jako byla a... No tak člověk, jako když má trošku pokory v sobě, tak si vezme z těch lidí to dobrý a ona teda byla úžasná paní a úžasná herečka. No a jednou to byla jediná lekce, co mi dala, to jsem se styděla. Jsem hrála Anu Kareninu a nějak jsem se jednou odbourala. V té roli? Ano. Na kolejích? To ještě nebylo snad na kolejích, ale nějak jsem se při zkoušce odbourala a ona mi jenom řekla, víš, když máš takovou roli, tak to nemůžeš.
Což si myslím, že vás probudilo ještě větší smích vnitřní. Ne, naopak. Jsem se styděla. Opravdu. No, protože měla pravdu. Mm-hmm. To je velká zodpovědnost. Tak co vybereme, protože... Já nevím. Aby to nebylo jako kulisa, že jsme sem připravili knihy. No, já jsem myslela, jako, že to tak jako, když bude nějaký téma, tak jako, že to jsou takový mý přátelé, ke kterým se vracím, když je mi ouvej. Tak to jsem přemýšlela o tom vlastně, proč se vracím k poezii, proč mě nenapadne vzít si nějakou prózu. Asi, že je tam nějaký prostor. Proto jsem se vždycky ostýchala ty verše říkat, protože... Měla jste umělecký přednes? A to mě trápilo, protože jsem si říkala, to nemám právo jako ty verše říkat. To, každý to cítí jinak. Má to takový jako obrovský rozptyl a vlastně si to každý může vyložit po svým a když to já pojmenuju nějak, tak už vlastně tomu druhému zničím tu jeho představu. Jak se vám líbí to spojení umělecký přednes? To je přece nesmysl, ne? Teď se to má tak nějak civilně jenom... Já nevím. Já nevím. Tak jak říkám, já hledám vždycky nějaký obsah a vždycky čekám odpuštění, že to třeba není, jak má být, ale hledám nějaký obsah. No. Taky proto jsem třeba začala dělat toho Tákura, že to byl volný verš, tak jsem neměla takový stud před tou poezií. V té Viole jsme to dělali těch 30 let. Teď jsem to chtěl počítat. Možná. Měnil se nějakým způsobem třeba styl toho představení nebo přednesu? Nebo... Tak určitě, to se vždycky mění s vámi. Je. S těma lidma, co to dělají, takže určitě to zrálo s námi, tak doufám. No, ale to je taky autor, který má obrovský prostor. A... Tak to akorát jsme si řekli, že necháme nakonec. Tak, že bychom zkusili Jaroslava Seiferta, když ho máte. Ano, toho jsem taky dělala ve Viole. No, to jsem Jaros měla Bohem. Tu čest s panem Ornestem a s Láďou Mrkvičkou. A já bych možná vzala toho... To je básnička z tý, to byla taková kompozice z různých básní Seifertových. Já bych možná, to je jedna z nich, která tam byla. A shodou okolností tedy je to báseň za Vladislavem Vančurou, věnovaná paní Lidě Vančurové. Tak já bych možná začala tím. Místo, které poznamenal mrak, když její vítr roztrhal pak v cáry. Doušek vzduchu, kterým letěl pták, chomáč vůně, snídka bílé páry a pak slza na těch krásných lících. To je vše, co zbývá po básnících. Stopa v kameni, když tudy šel, překusuje hořké stéblo trávy a kruh vody, jenž se otevřel, když to stéblo hodil do Vltavy. A pak hrůza na těch krásných lících. To je vše, co zbývá po básnících. Skřehot žab, jež chodci klnuli, když se blížil, ustávaje v chůzi. Písmo větru, kterým do žuly psala půlnoc, hodinu své hrůzy. A pak něha na těch krásných lících. To je vše, co zbývá po básnících. Světlo, které zhaslo v zápětí, když smích náhle přestal býti smíchem. Polibek, jenž zůstal na pleti jako pečeť, ověnčená tichem. A pak úsměv na těch krásných lících. To je vše, co zbývá po básnících. A pak sláva v příkrém rozhraní všeho toho, co se žitím zove. Nebe černé jako havrani, zvedající křídlo sametové. Bouře s větrem, který poláme křehké větve, obalené pilem. Strašný pohled v peklo neznámé, jež je naší kletbou s marem cílem. Nebo vznosná klenba katedrál, osluněný výhled do krajiny. Polibek, jímž básník zulíbal orosená ústa mateřštiny. Výstřel, jenž se ozval na skále, aby duněl dodnes ozvěnami.
A pak ticho. Ticho zoufalé, které pohřbí všechno mrtvé s námi. Běda, běda, lišaj smrtihlav tentokrát jistě nebyl v právu. Kolik muselo by padnout hlav za tu krásnou básníkovu hlavu? A pak láska na těch krásných lících, to je vše, co zbývá po básnících. Děkuji. Z toho si tady udělejte večer ve zkušebně, vemte si knížky, které máte rádi. Proč já mám pocit, že nemáte doma třeba velikou knihovnu, ale že máte dost knížek, který máte ohmataný a ke kterým se vracíte celý život? No, měla jsem velkou knihovnu, ale fakt je jich málo, ke kterým se vracím. A čím dál míň. Malý princ, Citadela. Je pro vás Citadela něco? Někdo mi to popsal a já to vlastně cítím podobně. Něco jako Bible pro ateisty? To jsem byla já. To jste byla vy. Ano, to bylo asi před 20 lety, kdy jsem poprvé zatoužil udělat Zamilován do Marty Vančurové. Večer s Martou ve Viole, leč tehdy se nepovedlo a po 20 letech se mi to poštěstilo. Je to tak? Je Bible to, pro ateisty? No, tak je to tak rozparcelovaný po těch tématech a no. To mám rád. Tak já přečtu tak něco. Vidím, že utečete se do textu, v tom je ne, vám ne, líp, tak potom zase. Ale když už jsme u toho Exuperyho, tak tohle je moje taková milá kapitola. Znal jsem člověka, který byl ochoten zemřít jen proto, že kdysi slyšel píseň o jedné severní zemi a matně si z ní pamatoval, jak tam někdo v určitou noc v roce kráčel pod hvězdami, po praskajícím sněhu, k zářícím dřevěným domkům. A když na konci cesty vstoupíš do jejich světla a přitiskneš tvář k okénku, zjistíš, že záře pochází od stromu. A je to noc, jež chutná po malovaných hračkách ze dřeva a voní po svíčkách. A všechny tváře jsou tu noc zcela zvláštní. Je v nich očekávání zázraku. A všichni staří tají dech a připraveni na velké bušení srdcí nespouštějí pohled z dětských očí. V těch dětských očích se totiž mihne cosi nepostižitelného, co nelze ničím zaplatit. Připravoval si to čekáním a vyprávěním a sliby a nesmírností své lásky po celý rok. A teď podle tradic svého obřadu vezmeš ze stromku jakýsi skrovný předmět z malovaného dřeva a podáš ho dítěti. A to je ta chvíle. Nikdo ani nedýchá. Dítě vytrženo ze spánku mžourá a pak ti sedí na kolenou, ještě vonavě svěží, jak je vytrhli ze spaní. A když tě obejme, pocítíš okolo krku, co si, po čem tvé srdce prahlo jako po prameni vody. Cítíš se naplněn jenom tou barvou očí, které najednou stemněly. Dítě se totiž vrhlo na poklad, aby se pod prvním dotekem dárku uvnitř rozzářilo jako mořská sasanka. A kdybys mu to dovolil, utíkalo by pryč. Už není naděje, že bys ho dostihl. Nehovoř na ně, neslyší. Neříkej mi, že tahle změna barvy, sotva znatelná, lehčí než mráček nad stepí, nemá snad váhu. I kdyby to byla jediná odměna za celý dlouhý rok a tvrdou práci, za nohu ztracenou ve válce, za noci přemýšlení a za všechny urážky a bolesti, i tak by ti stačila zaplatit a byl bys okouzlen. Neboť touto směnou získáváš. Žádná rozumová úvaha totiž nezachytí lásku k panství, ticho chrámu nebo tuhle s ničím nesrovnatelnou vteřinu. Ten voják byl tedy ochoten zemřít, on, který znal jen slunce a písek a nikdy neviděl zářící stromek a sotva věděl, kde leží sever, jen proto, že slyšel, že kdesi je jakýmsi vpádem ohrožena určitá vůně vosku
a určité zbarvení očí, o niž mu před časem pověděli cosi neurčitého básně, jako když vítr přinese vůni z ostrovů. A neznám lepšího důvodu k smrti. Živí tě totiž jen božský uzel, který svazuje věci a který se vysmívá mořím a zdem. A ty si uprostřed pouště náhle naplněn tím, že kdesi docela neznámým směrem, u cizinců, jež neznáš, v zemi, o které nemůžeš nic vědět, existuje jakési očekávání chudičkého předmětu zmalovaného dřeva, jehož obraz se pohrouží do dětských očí jako kámen do spících vod. A tobě se tím dostává potravy, která ti stojí za to, abys zemřel. A já zvednu třeba i armádu, abych tam kdesi ve světě zachránil vůni vosku. Můžeme, Marto, teďka chvilinku o vašich režisérech, protože vy, když jste připomněla realistické divadlo, tak je tady jeden svorník spojující Vinohrady a realistické divadlo, a to je pan režisér a dramaturg Pistorius. Dá se o něm vůbec mluvit, nebo dá se popsat ta jeho práce, to, co vám věnovala, jak si vás třeba s Honzou Hartlem a nebo vychoval? Když jsem nastoupila do realistického, tak jsem dlouho s panem režisérem nepracovala. On tam přišel z Vinohrad vlastně. Nějak se tam vyměnili s panem režisérem Dalíkem, který šel zase sem. A já jsem s ním dlouho nepracovala, až potom přišla hra Venušin vrch, Ivy Procházkový. No a pan režisér mě obsadil do takové ústřední dvojice s Honzou Hartlem. Bylo to o dvou mladých lidech vlastně. Vy jste tam byli totéž, co tady pan Hanzlík s paní Kolářovou, ne? No tak nějak. Honza přišel po mně do realistického asi po 5 letech. To bylo jeho první angažmá ze školy. A hráli jsme spolu Zločina trest, první hru. No a potom jsme byli takový jako tandem, protože jsme byli oba nejmladší, tak dlouho. No a tak tu jsme hráli ten Venušin vrch a to byla moje první práce s panem režisérem. A to bylo hrozně krásné představení, poetický, nádherný. Pan režisér tam použil hudkové písničky, i když hudka byl zakázaný a v emigraci. A bylo to hrozně hezky udělaný. Nicméně teda asi pravděpodobně jméno pana režiséra a jméno Ivy Procházkové nebylo vhod tehdejšímu, co to bylo, kdo nás, někdo nás schvaloval na té Praze 5 a tak vždycky přišli před premiérou schvalovat. No a tak jsme měli generálku a premiéra už nebyla. No a tak se to opakovalo několikrát s panem režisérem Pistoriem, protože on si zas vybral třeba paní Fischerový Hodinu mezi psem a vlkem. A tak, no. A po tom Venušinu vrchu právě jsme byli všichni strašně smutní. To je takový zvláštní pocit vykořenění, když se neuskuteční premiéra. A ta práce je vlastně na nic. No a já jsem, nevím, proč mě to napadlo, protože já jsem toho Tákurova Zahradníka měla od tatínka od svých 14 let. Takový vydání Kolibříku to bylo. A já jsem ty básničky měla hrozně ráda. Jednu jsem taky dělala na přijímačkách. A nevím, co mě to napadlo. Říkala jsem, pane režisére, pojďte s námi udělat s Honzou toho Zahradníka. A on se na mě tak podíval zvláštně a říkal, to byla nejmilovanější knížka mýho tatínka. A on ji taky přeložil kdysi. No tak s námi udělal tu Violu. To bylo ještě u pana doktora Justla, když byl vlastně. Ano, ano. No a potom jsem začala s panem režisérem dělat takové jako hrozně zajímavé a těžké věci a bylo to hrozně pro mě poučný, protože on mě v podstatě naučil, on byl úžasný dramaturg a uměl úžasně rozkrývat hry. A to žádná věta nespadla pod stůl, prostě on každou větu všem ale zdůvodnil, nejenom hlavním představitelům, ale každý tam měl prostě svoje místo v té hře a já jsem se díky němu tak jako učila vlastně číst hry a byla jsem úplně jiná, než on byl, jak říkám, takový jako přesnej a racionální a tak a hrozně ctil autory a to taky bylo vzácný a je čím dál vzácnější.
A já byla vždycky hrozně netrpělivá, protože už jsem měla nějakou svoji emocionální představu. Vy jste byla netrpělivá? No. A Jirka Adamíra mi vždycky říkal, poslouchej ho. Tohle už ti nikdo nikdy neřekne. A měl pravdu. To taky muselo být setkání, že jo? No. Pan Adamíra je tak herecky, jednak lidsky, protože... Taky jsem s ním potom měla období takový krásný, kdy jsem s ním hrála jako partnersky, jsem s ním byla často. A to byla taky škola, no. Tak člověk tak jako se učí od těch kolegů dobrých. Tam u vás hodně fotil v realistickém divadle pan profesor Krejčí, legenda ano. divadelní fotografie. No. A když si člověk prochází tu jeho tlustou knihu, kde vlastně jsou fotky, které se zachránily po té povodni na Kampě, tak tam vidí pár fotografií, omlouvám se, že si třeba nespomenu na vaší, ale mám jednu zamilovanou na zkušebně, kde sedí pan Sklenčka a pan Adamíra, jsou unavený, spocený, ale v tu chvíli se asi něco narodilo, protože jsou hrozně šťastný a pan režisér Pistorius je tam jenom tak jako z boku. Já nevím, jestli to byl Racek. Lunin nebo Racek. Racek. No. To já mám pár fotek právě z té zkušebny a to bylo zajímavé, protože lidi, kteří viděli představení a ty fotky, tak někdo řekl, a myslím si, že na tom něco je, že ty fotky jsou víc ten Čechov, než potom bylo to představení. Ale někdy se to tak stane, no, že ty zkoušky, a ty jsou strašně důležitý, ty zkoušky. No tady vás fotí pan Krombauer, který vlastně je jeho žák. Nevím, jestli taky nosí ty baletní cvičky nebo takový ty ťapičky, se kterými chodil pan profesor, ale taky proto má cit. Vy jste se s panem režisérem Pistoriem tady ještě stačila setkat, než zemřel? Ano, já jsem... U Bohem vrahovi, že jo? No, já jsem právě, jak jsem dala výpověď v tom realistickém, tak jsem vůbec nevěděla, co bude dál, jenom jsem věděla, že už dál ne. A bylo to před prázdninami, takže jsme jeli na plánovanou dovolenou a říkala jsem si, ono něco nějak to dopadne. Takže jsme přijeli z dovolený a já měla vzkaz od paní Jiráskové Jiřinky, abych se tu zastavila za ní. No, a ona mi nabídla hostovačku v jedné hře, která se zrovna zkoušela. A v zápětí potom, a to jsem nevěděla, že to bude, a byl Ubohý vrah, no. A to si mě pan režisér vzal do té první herečky. A tak to bylo moje setkání ještě s ním tady a to jsem byla šťastná, no. Vy jste někde vzpomínala, že po tom realistickém divadle jste si spíš tak jako myslela na menší scénu, než na Vinohrady. Že, ne, to jsem neříkala, ne? Ale já jsem si nikdy na Vinohrady nemyslela, aha, protože jsem věděla, že je tady silný herecký soubor, ženský hlavně, a že jako já se nikdy nikam necpala. Takže, a je to taky takový jako velký divadlo a velký respekt jsem měla, protože jsem sem chodila na kolegy se dívat. Takže tuhle stížádost já jsem neměla, ale kdyby mě paní Rásková neoslovila, tak by mě to nikdy nenapadlo. Chodila byste sem jenom jako divák. No. To byl ten konec 80. let. Vlastně zajímavá éra tady na Vinohradech. Když jsme u těch režisérů, pan režisér Vláčil, to je film, který trošku taky zůstává jakoby v závorce. K Jáchymovi se asi ještě dostaneme. Ale nevzpomínáte na Jáchyma ráda? Jste tak jako, že... Ne, protože se ptá každý, protože se pořád opakuje a pro mě to bylo takové jako zajímavé osvěžení, protože to byla komedie. Komedii, no. Ale jinak jako... Proč vás všichni dělali jenom takovou jako... Že ne, ale to není jako moje srdcovka. Myslím, ta role jako pro mě... Bylo to pro mě zajímavé, protože zaprvé pan Lipský, jsem ho obdivovala, Jaroslav Kučera, kamera úžasnej. Luděk Sobota, naprostý přírodní úkaz. Jako, to jste řekla hezky. Bylo to hrozně, hrozně jako příjemný a hezký takový vybočení z mýho repertoáru. Vlastně, protože, ale to už jste někdy těch komedií hrát víc, že režiséři a tak já jsem, v tomhle moc nepamatovali. Já jsem nikdy už nedostala vlastně takovouhle šanci a nevím, moc jsem si na to netroufala, ani musím říct. Na divadle jo, ale v tom filmu. No a tak... Takže já proto vždycky, protože pořád někdo říká, to je tvůj nejslavnější film. Ne, můj ne, Luďku. Ale tak jako ráda jsem sekundovala. No, tak jste skromná. Ale Stíny horkého léta, to byl Vláčilův film. A tam se asi dá říct, že jste si byli možná blíž než s panem režisérem Lipským, že to vyladění myšlenkové a vůbec ta poetika Vláčilových filmů a přemýšlení. Tak to byl jeden z člověků, z lidí teda,
který jsem chtěla v životě potkat jako profesně, a strašně mě ty jeho filmy zasahovaly, ty Markéty a Údolí včel a tak. A prostě jsem ho chtěla potkat a povedlo se mi to. No. Ty Stíny, když mi nabídl, tak jsem měla pochybnost, protože jsem měla hrát Valašku, takovou jako matku, a já jsem měla takovou představu, že ty Valašky jsou takový jako velký, silný ženský. A to byla jediná pochybnost, kterou jsem teda měla. Jsem to říkala panu Vláčilovi, on říkala, ne, já vám dokážu, že ne. No a tak jsem to točila v tom Vsetíně v Karlovicích, a jednou jsme točili u takových stařečků v chaloupce interiér, a on mě vzal za ruku a přivedl mě k té stařence, co nám tu pronajala, tu chaloupu, a říkal, taková seschlá babička krásná. A on říkal, takhle budete vypadat, až budete stará. No, toho já se nedožiju, až vy budete stará. No nevím, jestli to tak dopadne, ale nicméně mě přesvědčil, že teda ty Valašky jsou takový jako opravdu šlachovitý a pracovitý a sedřený asi byli teda, no. A bylo to krásné natáčení, protože jsme na to si udělali čas a prostor. Bylo to částečně o prázdninách a nikam jsem neodjížděla moc. Takže jsem vlastně to jakoby prožívala, ten život tam. S těma ovcema toho Fojta. A všecko to bylo takový jako skutečný. A tak s panem režisérem já toho moc nenamluvila, protože já neumím jen tak konverzovat a on taky není moc, tak jako spíš kouká. A nicméně já jsem ho pořád odezírala, i když jsem netočila, tak jsem pořád se dívala jeho očima na to, co dělá a jak myslí, a to mě hrozně bavilo. A mělo to takovej ten čas, který jsem potřebovala, aby to mělo. Je to v tom filmu cítit a proto ho všichni máme rádi, co jsme na tom dělali. Vy o něm mluvíte v přítomném čase. Stává se vám to hodně, že lidi, kteří už tady třeba nejsou, tak ten minulý čas pro ně nemáte, ale mluvíte o nich v přítomném čase? Já teď třeba jsem si vzpomněla na Ivana Šlapetu, který dělal Kameru a který mi mockrát řekl, že pro něj je to taky jeho možná nejmilovanější film, co natočil. Vy asi máte hodně blízko k těm přírodním věcem přes vaši babičku nebo tatínka, ty bylinky, o kterých jste vyprávěla, že vlastně... No a tak to není vyrostla. Jenom, to není, ten film není jenom o té přírodě, ale... Ne, ale tak ale, jako, že mi to připomnělo... Byl to silný příběh a měl to veliký obsah a metaforu a... No, ale k přírodě mám blízko teda, no, to jo. Vy jste vyrůstala v Praze, nebo jste vlastně venkovské dítě? No já jsem byla, vyrůstala taková... na Lhotce. A to tehdy byla taková jako přídavek k Praze. Tam sídliště ještě Praha 4, pomlčka Lhotka. No, jezdil tam jenom autobus z Kačerova a byla to v podstatě vesnice, i když tam byly vlastně takový jakoby prvorepublikový vily a mezi tím domečky a ještě taky chaty a takový to bylo a statek tam byl a no, na Libuši drůbežárna. Já jsem si tam, kde dneska IKEA na Zličině, jsme pouštili draka, že? To vlastně nikde nebylo. A vy jste nějak dojížděla do Kolína, nebo Kolín máte taky? Ne, tam jsem měla babičku s dědou. Aha, tam jsou ty bylinky. Tam se narodil můj tatín, nebo teda babička s dědou tam žili. A tam jsem jezdila s bratrem každý prázdniny, vždycky na 2 měsíce k babičce, aby si nás užili. No a babička byla, kromě toho, že byla švadlená původně a děda taky krejčí, tak ona, když já jsem jí začala nějak vnímat, tak vlastně už moc nepracovali, protože jim vzali živnost a tak jako jenom po doma něco někomu ušili, ale víceméně byli jakoby v důchodu, nebo jak bych to řekla, prostě se nám věnovali. A babička od 18 let byla slabá nějak na srdce
A vlastně díky bylinkám, který začala tehdy sbírat, tak se dožila 85 let. Hmm. A oni žili v klidu, oni neměli televizi, neměli ani rádio, jenom děda přečítal noviny. A to se babička zlobila, že tam vždycky byly nějaké jobovky a jí to rozčilovalo. Takže ona žila vlastně ve strašném klidu, to jí možná zachránilo, protože vždycky vzala ten vozejček, naložila nás a svačinu a ruksaky a jeli jsme do lesa na celý den. No a sbírala bylinky a šišky a dříví a tak. No. Takže proto teď utíkáte na chalupu do severních Čech. No a to jako člověk nějak, jako když pozná ten les a pocítí, co to je to ticho tam, a tak jako nemá ani potřebu moc toho švitoření. No teď není podzim, tak nemáte žluté prsty. Když jsme s Martou byli ve Viole, tak v šatně se polekala a říkala, nemůžu před lidi, mám žluté prsty. Od ořechů. A já jsem právě říkal, vy nekouříte přece, ne, od ořechů. Si tak jako herečka decentně schovávala prsty, aby nebylo vidět. No někdy zapomenu, že jsem herečka. Ráda se hrabete v hlíně a ráda zapomínáte, že jste herečka? Já jsem si právě uvědomila, že asi to mám taky v genech, protože ta babička se jmenovala Za Svobodna Veverková. Ona měla v příbuzenstvu bratrance Veverkova. No, ty, co vynalezli ruchadlo. No, my máme po nich hrníčky ještě doma. Jo, tak. No, takže s tím se nedá nic dělat. Já myslím, že tady v otázkách se určitě ještě dostaneme taky k vašemu současnému vystupování ve Vinohradském divadle. Ano, tady. Jaký jste měla pocit, když jste se na první čtené zkoušce setkala se svými kolegyněmi z divadla na Vinohradech a spolu jste se následně vstoupili na jeviště ve hře To byla moje písnička. Jak se vám líbí vaše role v této inscenaci Téma? To zavolal Tomáš, nebo jak jste se... Tomáš, no. Tomáš. Tomáš mě zavolal. Já jsem před dvěma lety, myslím, tady dala výpověď a odešla jsem. A když nastoupil Tomáš, tak mě zavolal, právě nabídl mu tuhletu hru. A já jsem si byla vědomá toho, že buď se to povede, nebo ne, protože ona je to dost těžká hra v tom, jak se ty ženský tam tak jako prolínají a tak. A říkala jsem si, když se to povede, tak to bude krásný. No a s tím jsem do toho šla. No. Toho tématu jste se nebála? Neměla jste pocit, že třeba to téma ťuká na dveře moc brzo? Ne. Já jsem to téma poznala přes moji maminku a vlastně jsem to chtěla zahrát jí, i když už tu není. Tak je to takový jako takový bolavý téma, který se nás všech týká, protože nás všechny čeká vlastně jako porvat se s tím stářím a s tím, co přichází. Věříte Květě Fialové, že je to tak krásné období? Ale já jí věřím, že s něčím taky bojuje, takže ona bojuje takhle. Jo. Myslím si, protože musí že se, vědět, že se přemlouvá pozitivně. Musí vědět, že to tak není, ale ale jako jde o tu snahu, o ten souboj s tím vším, co přichází a to je na tom asi cenný i v té hře. Není moc autorů, kteří by psali pro právě herečky vašeho talentu a našeho věku. Tak, ano, to jsem dal do závorky. No, je to pravda. A tolik hereček najednou na tohodle věku na jevišti, to je vzácný. Snad mohu se přiznat, neřeknu, kdo pronesl v zákulisí divadla věku, když viděl ten soupis těch men. Neměli bychom to hrát radši 14 dnů v kuse? A pak tam byl někdo, kdo řekl, a proč? Pak byla chvilku ticho. Aha, asi jo. Ne, to já znám lepší věc ze zkoušení. Nevím, který z kolegů, ale někdo, když jsme zkoušeli, tak přišel do rekvizitárny a řekl, hele, LDNK už je na jevišti. No, vy jste to ještě musel... A to se ujalo, to se mi strašně líbí, tak jsme si začali říkat LDNK. No tak do třetice jeden divadelní kritik to rozebíral v rozhlase a říkal, je to hezký, ale proč ty dialogy třeba oni pořád jako sedějí, nebo proč to nerozpohybujou? A pak tam byl někdo, kdo to viděl, říkal, to už nejde. Tak, dobrý večer. Na jakou z vašich rolí ve Vinohradském divadle nejraději vzpomínáte a je nějaká, kterou byste si ještě ráda zahrála? Máte herecké sny?
No, možná, že měla jsem ráda Jakobovského a plukovníka. Marianu. Ostatní... Měla jsem ráda i toho ubohýho vraha a mám ráda tuhle tu roli, co hraju. A pak já nevím, co Podzimní jsem ještě... Podzimní zahrada. To jsem měla třeba... taky ráda, i když ta moje role nebyla tak velká, ale to jsem měla taky ráda. No, Gazdina Roba, Zuzka. No, to jsem taky měla ráda. Komediantka v Pavlíčkově chvále pro stopášnosti. To jsem moc ráda neměla. Neměla, ano. Ale měla jsem ráda, i když tam jsem měla opravdu malinkatou roli, tak tu hru jsem měla, Sto roků samoty jsem měla samoty, ráda. Ano. Kdo to režíroval tehdy? Novotný. Petr. Vy jste, jestli teda můžu, jeden čas ve Vinohradském divadle z důvodu vašeho onemocnění pracovala jako asistentka režie u pana režisera Mencla. Ten pohled z hlediště na vaše kolegy, byl to jiný pocit než jako normální divák, když tam vlastně sedíte jako asistent režie? No, to jsem si uvědomila, že vlastně je to tak jasný z toho hlediště, jako jak to má být. Tak je to jasný a přehledný. A potom, když tam sama stojím, tak člověk neví co, kudy, kam. Je to zvláštní, no. A já jsem za to byla vděčná, protože já jsem neměla ctižádost režírovat, jenom jsem potřebovala prostě být, něčím se zaměstnat a nemohla jsem ještě hrát, protože jsem na to ještě neměla síly. Tak jsem poprosila, Jirka zrovna něco připravoval, nějakou komedii, tak jsem poprosila Jiřinku Jiráskovou a ona mě vyhověla a Jirka taky. Byli strašně, strašně hodný. A ten Jirka mě bral tak jako kolegyni a říkal, hele, vem to za mě teď. Vážně vás nechal, jako, no, ne, že jste byl, měla udílet tak, pokyny? Ne, to ne. On byl takhle jako hodnej. Nicméně pro mě bylo strašně užitečný sedět vedle něj a dívat se s ním, když režíroval, protože já jsem třeba měla nějaký nápad a v zápětí on to řekl, což mě hrozně těšilo. Já jsem to nikdy neřekla, ale hrozně mě to těšilo, že jsem naskočila jakoby na jeho myšlení, jo? Že protože ty gegy a to, co on tak umí, to je strašně těžký vybudovat. To není jednoduchý dělat legraci, to je horší než cokoliv jinýho, jako aby to bylo dobrý. A tohle mě jako strašně zajímalo, jak on to stavěl. A bavili jste se o tom někdy potom? Řekla jste mu to, že ne. Dřív než to vyslovil, tak jste si třeba řekla, že takhle by to ne, šlo? Ne. Protože to jsou ty nejhezčí situace, že? No a to je jedno. To byl jenom moje takový malý vítězství. Paní režisérka, dobrý večer. Který z vašich kolegů a kolegyň ve Vinohradském divadle patří mezi vaše oblíbené herecké partnery na Vinohradském jevišti? Tak mám vzít všechny kolegy postupně jmenovat. Tak já si znám nejvíc s tím Viktorem. Jsme spolu dělali film. Ano. Už před mnoha lety. Na ten vzpomínáte taky ráda? Taky. To jsou ty dva filmy, které vlastně... Ten příběh byl strašně krásný. Napsal to pan Otčenášek, což Milenci byl v roce 1. Spisovatel úžasný. A kromě Viktora, teda, s kterým jsme partneřili, tak... Mě hrozně zajímal a bavil pan Čuřík, který dělal kameru. To byl úžasný kameraman. S tím jsem si hodně rozuměla. A vůbec jsem netušila, že to třeba bude mít nějaký ohlas, ten film. Jenom mě to hrozně bavilo, protože to byl silný příběh. No. Nicméně teda úspěch to mělo asi a hodně dlouho jsem s tím jezdila po všech festivalech a všechny možné ceny jsem za to dostala. Takže asi na tom něco bylo. No. Tak tam jsem vlastně poprvé jako nějak víc hrála s Viktorem, no a potom vlastně asi někdy i v televizi možná, ale to už si nepamatuju, ale potom tady v divadle jsme se zase setkali. A... Měla jste možnost třeba s Otčenáškem mluvit jako se scenáristou, nebo jste už tam dostala ten text? No, tak on byl na natáčení tak ještě, no, ale už si to nepamatuju, jako kdy, co, jak to. No a pak je tam samozřejmě, a tady samozřejmě otázka, jak se vám hrálo s Vlastíkem Harapesem. To je ten druhý film, který trošku překrývá ty stíny horkého léta, a to je Den pro mou lásku. Den pro mou lásku. Hmm. No tak nám se hrálo spolu dobře, myslím, protože proto nás ten Juraj jako dal k sobě, protože na to se dělaly kamerovky a já jsem teda
dostala nabídku a byla jsem jasná a potom ke mně hledali partnera. Neprozradíte, kdo byl v té galerii třeba nebo... To vždycky pak člověka tak si začne jako... Prozradím, že tam byl Ivan Luťanský taky. Ivan Luťanský. Ale on mu přišel trošku mladý. On byl mladší než já. Uh-huh. A další už si nepamatuju. Viděla jste, že místo pana Hrušinského měl v Rozmarném létě hrát Otomar Krejče? Ne. No, to byla jedna... On nějak nemohl nabít za sebe pana Hrušinské. Dneska už nám to přijde jako, že ta postava prostě nemůže být obsazená nikým jiným. Jo? Proto se ptám, kdo třeba ještě tam byla jako varianta. A už tam jste se stali přáteli? No tak jako tam na těch kamerovkách jsme všichni tři i s Jurajem prostě cítili, jako že by to bylo dobře. Mm-hmm. No a rovnou z těch kameromek mě vzal Vlastík do divadla, protože zkoušel něco zrovna. Tak říkal, nechceš se podívat, no a já jsem v životě v baletu nebyla, tak, tak mě to zajímalo a tam jsem ten svět objevila a to jsem teda smekla, co oni umí. A co všecko, jako, jak je to těžký, strašlivý a krátký. No a takže tak jako, tak to byly ty role byly tak nablízko, že jsme museli nějakým způsobem jako se mít rádi. A kdo pak přišel po letech s tím nápadem na tu Sarah Bernhardtovou? Na to poslední léto? No, Vlastík dostal nějakou nabídku od jedné režisérky z agentury PKS a on teda to odmítl a řekl, že by chtěl něco dělat se mnou. No a tak ona se zamyslela a přinesla tu hru pro nás dva. No, naskoušeli jsme to a pak jsme asi 3 roky s tím jezdili. Takže vlastně jeho to byl nápad. Jsi říkala, že nevím, jestli můžeme, že je to vlastně člověk, který vám hodně pomohl i v době, kdy vám nebylo nejlíp. Že... No jo, no, protože on tak jako všecko umí schodit, zlehčit. I když... Oni ty schazovačky umějí, že? Jak vzpomínáte na natáčení filmu? Ano, a na vašeho partnera, pana Harapese ve filmu Den pro mou lásku. Tak to jsme zodpověděli. Hrajete velké i malé divadelní scény. V čem je podle vás v hereckém projevu největší rozdíl? I teatrolog v publiku. Viola, zkušebna a velké jeviště. No, pro mě je to pořád jakoby poznávání, jako pořád vlastně trénuju, protože já mám strašně ráda detail, proto jsem tak jako inklinovala k tomu filmu. Ale a ten detail se jako víc vlastně dá využít nebo dá najít na tom malém jevišti, na tom malém jako v blížším kontaktu s lidmi a tak, ale zajímá mě i ten detail na tom velkém jevišti. A já kolikrát, když jsem byla tady v divadle jako divák, tak jsem si říkala, a proč oni vlastně tak strašně křičí? Vždyť já... No ne, jako protože někdo třeba říká, tady jde jenom o toto překřiknout. Ale to je právě ten úkol, který si dávám, aby to nestratilo výraz a abych přece jenom to donesla k tomu poslednímu divákovi na té galerii a přitom, aby to mělo obsah. Tak to je pro mě neustále jako hledání, protože je to zajímavé i na tom malém jevišti, i na tom velkém. A vždycky se hledá vlastně jenom to důležité. No. Tak to samé v podstatě. Na tom malém zase jevišti je člověk strašně nahatej, takže někdy zase mě je příjemný, když jsou ty lidi dál. Ale to je kdy a podle role taky. A... Dokážete si udělat nějakou clonu mezi divákem a vámi, když jste takhle nablízko a jste, tak říkajíc, tak já, do Nahacitovi. Já jsem si ji musela udělat, protože jsem začínala v té Viole. Tam je to opravdu takhle. Takže tam to byl veliký trénink. A bez nápovědy a verše. A tak pak jako to byla ještě něžná, že jo? Dostojevský tuším. No, to jsem dělala za Janu Prajzovou, když přišla do jiného stavu, tak jsem za ní zaskakovala něžnou. To bylo taky krásný. A zase ty velké role jakoby v realistickém, ale sice to bylo na velkém jevišti, ale třeba Anna Karenina nebo Ondina, tak to byly věci, které šly, tak říkajíc, na detail, i když na velkým jevišti. Mm. Viděla jste do diváků? Já se nikdy nedívám. Ne. Ne. Ty případy, že pan Pešek... A teď už nevidím, ani kdybych se dívala.
Když pak velcí bardi hostovali třeba v činoherním klubu nebo na Zábradlí, tak zůstávali štajf, protože viděli po letech z Národního divadla, viděli živýho člověka, že tam se hraje do tmy. Já nevím, jak to máte na Vinohradském jevišti. Jestli vidíte, já i kdybych nebo... měla vidět, tak já se nedívám, protože jo. mě by to rušilo a... A nechci vidět, co si myslí. A... Tak tady to zase slyšíte na blízko. Já když se dívám na tu knížku Jana Skácela, ty uspávanky, tak my jsme nemluvili o vaší rodině, o vašem synovi, ale napadlo mě, vy když jste byli na Damu, vy jste byli na té vodě už tenkrát, těch po skončení Damu jste jeli vodu? Nebo... Ne, to každý ročník na Damu měl jako povinný v rámci tělocviku. Já viděl nějaký fotky Ondry Kepky, tuším, kde jste byla, tuším s vaším synem. To jsme měli, každý ročník měl, nevím jestli ve třetím nebo v kterým to bylo, povinně jednu vodu. Mm-hmm. To se jelo z Lenory do Poněšic, kde byla základna AMU. A z Lenory teda tou... Po Vltavě. Tou teplou Vltavou, takovou tou, tímto odbočkou jako na Lipno nebo... Přes Lipno. Přes Lipno. Tam jste to nesli nebo jste jeli olej? Tak ty největší borci to jeli, ale jinak se to přenášelo. Mm-hmm. A v Krumlově jste šlajsnu? V Krumlově jste jeli, všechno jsme jeli, kromě Lipna. Aha, tam stojí hodně lidí tak jako na mostě a dívá se, kdo tam udělá ten... Ne, to jsme jezdili. Jo? A dobrý. Dobrý. Ale to byl takový jako krásný zážitek, ta voda na tý Damu. Mm-hmm. Opravdu krásný. A já jsem potom po létech potkala někoho, to už jsem měla Honzíka, jsem potkala někoho z AMU a on říkal, hele, jezdí se voda... Jezdíme veteráni, jako bejvalí absolventi v AMU, že je jeden turnus o prázdninách, který s Pachlem jezdí, a ať přijdu. No a já jsem říkala to, až Honzík udrží pádlo, tak mu musím ten zážitek zprostředkovat. A pak teda skutečně v těch 12 letech, když už to pádlo udržel, tak jsem říkala, pojď, pojedem na tu vodu, tak mě vzali sebou s Honzíkem a jeli jsme jednou, dvakrát, třikrát, myslím, že jsme jeli. A bylo to teda krutý s ním, protože on chtěl okamžitě být kormidelník a jsem říkala, ne, háček. Jedeš poprvé, musíš si projít háčkem a on se strašně spěčoval a hrozně jsme se hádali a, a pořád jsme se točili dokola. Nicméně potom jsem pochopila, že mu musím ustoupit, protože jinak jsme to nedojeli. Takže on byl skutečně ten kormidelník a bylo to v pohodě a bylo to nádherný a byli jsme pořád na špici a bylo to krásný. No a to jsou ty fotky s tím Ondrou Kepkou, protože to fotil celý. A tam jsme jezdili úplně všecko, protože já jsem se vždycky zeptala Petra Pachla, jestli to sjedu. To je nějaký tělocvikář? Nebo... Ano, Petr Pachl byl tělocvikář slavnej a... Všichni jsme ho milovali, protože měl smysl pro humor a byl bezvadný. A měl ženu tělocvikářku, Pachlovou, já si pamatuju. Ne, herečku. Herečku, aha. A Petr Pachl byl pro mě velká autorita. A tak jsem vždycky před tou šlajsnou, když jsme tak jako vystoupili, šli se podívat, kolik je vody, a jestli to pojedem nebo ne, tak jsem říkala, Petře, sjedu to? A on řekl, sjedeš. Tak jsem jela. A někdy to teda jsem měla až v krku teda srdce po těch létech, protože tak člověk je už opotřebovaný. Já bych si to do vás vůbec neřekl. Kdybych ty fotky neviděl, tak bych nevěřil, že tak to je ten sen toho diváka, že ta éterická bytost Marta Vančurová prostě na vodě. A to vůbec bych to do vás neřekl. Čtete teďka uspávanky s Kácelovi vaším vnukovi nebo vnučce? Ještě nebo... ne. Já myslím, ještě že je to ještě... Na ně moc malý. No a teď, když jsem si to našla, tak jsem si říkala, že to mojí vnučce zkusím přečíst. Já vám přečtu jednu. Přečtete věnování? No, protože to je... Pan Skácel napsal, to mi někdo přines z přátel, který se s ním znal, tak mi přines tuhle tu knížku, ještě samizdatovou, tehdy. A tady je věnování Honzíkovi od Honzy, v závorce Skácela. Tak já vám přečtu jednu uspávanku o andělech z Anděli. Je opravdu úplně unikátní text, protože samizdat, takže všechno psáno na stroji. To bylo dávno, dávno, dávno. A tenkrát dávno svět se dělil na lidi, kteří jen tak byli, a potom ještě na anděli. Co bylo dávno, bylo dávno. Nás zajímá dnes.
co je dnes. A v místech, kde dnes kouří město, stál kdysi dávno hustý les. Ten les tam ale dávno není. Dva stromy všeho všudy jen. Ostatní lidé přiložili v kuchyni doma do kamen. A zatím, co především jídla, tak náramně si hleděli. Andělé měli krásná křídla a proto byli anděli. A lidé běhávali pěšky a sotva popadali dech. Andělé pluli nad vodami a vznášeli se na křídlech. A k tomu pojídali slívy a pěli písně, troubili, až se to v lese rozléhalo a dokonce i v obilí. To bylo dávno, dávno, dávno. Dneska už nejsou andělé a svět se dávno jinak dělí na lidi hodné a ty zlé. A lidem hodným, věř či nevěř, sen za odměnu nadělí ve spánku věru krásná křídla a celou noc jsou anděli. A tak ti radím, honem usni. Jestli si přes den dobrý byl, přilétne k tobě ve snu anděl, aby ti křídla nadělil. Pak uděláme nad C čárku a bude z něho dlouhé C. A anděl, co ti půjčil křídla, vyspí se ve tvé postýlce a ty se zatím budeš vznášet a budeš výš, než bývá věž. Ráno ta křídla zase vrátíš a nikomu nic neřekneš. My když jsme přemýšleli, jak ten večer skončit, tak nemůžeme jinak než Tákurem, protože během vašeho uměleckého života se role měnily, nakonec se změnilo i divadlo, ale ten Tákur v podstatě jakoby kopíroval celou vaši životní cestu hodně dlouho, že jo? 30 let. Tak se jenom zeptám, jestli k němu ještě potřebujete text, anebo jestli ho říkáte z paměti, jestli je to věc, která se dá vůbec zapomenout. Ne, já to mám zadřený, no. Tak to si asi budu, to jediný si asi budu pamatovat do smrti, protože jinak role zapomínám. Tak já vám už teď poděkuju a budu jenom poslouchat. I když už volnými kroky přichází večer a dává znamení, aby umlkly všechny písně, i když si už tvoji společníci šli odpočinout a ty jsi unaven, i když se ze tmy klube strach a tvář oblohy je zahalena závojem, přesto mě, můj ptáčku, poslechni a neskládej křídla. Není to šerolesního listoví, je to moře, které se vzdouvá jako temný černý had. Není to tanec kvetoucího jasmínu, je to lesklá pěna. Ach, kde je slunečné zelené pobřeží, kde je tvé hnízdo? Poslechni mě, můj ptáčku, a neskládej křídla. U tvé cesty leží osamělá noc, svítání spí za stěnými kopci. Hvězdy tají dech a počítají hodiny. Slaboučký měsíc pluje hlubokou nocí. Poslechni mě, můj ptáčku, a neskládej křídla. Nemáš co doufat, nemáš se čeho bát. Nemáš slova, nemáš šepot, nemáš pláč. Nemáš domov ani ložek odpočinku. Máš jen svůj pár křídel a nebe bez cesty. Poslechni mě, můj ptáčku, a neskládej křídla.